Na základní škole Severovýchod se už letos vyučuje 30. rokem. Škola připravila celoroční oslavy. Zahájila je dnem otevřených dveří ve čtvrtek 23. října. Základní škola Severovýchod slaví letos 30 let. Ve čtvrtek 23. října otevřela dveře všem, kdo se chtěli podívat, jak to v této škole chodí. Dříve základní škola Antonína Zápotockého, dnes základní škola Severovýchod. První žáky v lavicích přivítala na začátku školního roku 1978-79. Učí se v ní tedy 30 let. Prvním ředitelem se stal Josef Knápek, po něm Jarmila Drtilová. Od roku 1991 je ředitelem této školy Pavel Pašta. Pod jeho vedením se škola zaměřuje na kvalitní výuku angličtiny. V minulosti tu dokonce vyučovali i rodilí mluvčí. A dále na výuku informatiky. Škola se také může pochlubit pestrou nabídkou mimoškolní zájmové činnosti. Například kvůli tomu pořídila keramickou pec a elektrický hrnčířský kruh. Dnes jsme otevřeli dveře všem rodičům, prarodičům, bývalým žákům a rodičům budoucích prvňáčků. Aby se všichni podívali, jaká ta naše škola je, jak je vybavená. Bývalí žáci mohou porovnat změny, ke kterým došlo po odchodu ze školy. Odkud jste přijeli? Z mateřské školy Severáček. Mám třídu dětí předškolního věku, takže jsme využili nabídky 4. základní školy a bychom se podívali sem do prvních tříd. Kam všude děti zavedete? No, tak byli jsme v učebnách první třídy a ještě půjdeme do 9. Tam budou velcí děti, tak aby uviděli. Teďka tady a do tělocvičny ještě půjdeme. Proč chodíš ráda zrovna do této školy? Protože mě to baví, že se něco učím. Co se ti tady líbí ve škole? Učím hodně věcí. Kvůli čemu bys třeba doporučil rodičům budoucího žáka, aby dali své dítě sem? Nevím, kvalitní vzdělání nějaký. Je tady třeba něco, co ostatní školy nemají? Dobří učitelé. Proč myslíš, že je tato škola jiná? No, já nevím, tak jiní učitele, jiný vybavení školy. A jsi tady spokojená? Jo, jsem. Čím myslíš, že je tato škola jiná než ostatní? Hodného pana ředitele. Co vás dnes přivedlo do této školy? No, do této školy nás přivedlo, což je den otevřených dveří a chtěli jsme se tady jako podívat, do které školy chodí náš vnuk. A tak jsme okouzleni touto školou, jak je vybavená. Žáci byli ukázněni, zdravili děvčata, 3, co nás tady doprovázeli, tak byli vynikající. Je vidět, že opravdu jsou inteligentní, dovedli to krásně nás provázet a je vidět, že se tady něco naučili. A opravdu jsou do života připravení. Takže já si myslím, že tato škola má opravdu výbornou reklamu. A kdyby takových škol bylo víc, bylo by to asi dobře. Za těch 30 let v podstatě škola zůstává stále moderní, dobře vybavená. Snažíme se tu školu vybavovat podle současných trendů, to znamená, že jsme vybavili školu dvěmi učebnami výpočtové techniky a letos začínáme dovybavovat novou učebnu multimediální. Co vybavení fyzikální učebny z vašeho pohledu? Vybavení pro žáky odpovídá, žáci si rádi vyzkouší fyzikální pokusy. Já bych byla ráda, kdyby moje pracovní místo trošičku bylo lepší, modernější a jenom čekám, že v brzké době budeme mít tady už i zabudovaný dataprojektor a možná i letošní rok dojde na interaktivní tabuli, takže snad tady tato učebna ještě bude mít lepší vybavení, než má dosud. Každý rok se snažíme provádět údržbu budovy. V loňském školním roce to byly údržba, rekonstrukce sprch, sociální zařízení, no a další větší akce, jako byly modernizace malé tělocvičny a obměna nátěru soklu na chodbách v budově. Škola byla slavnostně otevřena 4. září 1978. Za 30 let už z ní vyšlo přes 2,5 tisíce dětí. I přes nevlídné počasí si cestu do školy uprostřed sídliště našla řada návštěvníků. Prohlédli si jak moderní učebny, tak například tělocvičny anebo dílny. Kdo chtěl, mohl také vejít do kterékoliv třídy a podívat se, jak probíhá vyučování. Celkem školu navštívilo 45 dospělých a dětí z blízké mateřské školy.
Další taková velká akce proběhne, nebo ta hlavní akce proběhne 4. prosince, kdy učitelé a žáci připravují školní akademii, která proběhne v katolické domě v odpoledních hodinách v Krumpachu.